šampionátu 2014. Pro mistra světa Bebeta, rodáka z tohoto města. To byl okamžik, který bude uchováván po mnohá léta. Tohle je místo, kde jsem začínal. Tady jsem dal nejvíc gólů. A na hřišti všechny opory, i když jedna z něj šla celkem předčasně. Nedaří se vám? Nebyl váš den nebo dokonce celý rok úspěšný tak, jak jste si přáli? Podívejte se na to z té lepší stránky. Pokud jste letos skončili ve ztrátě, má to i své výhody. Můžete letošní ztrátu použít v příštích letech pro snížení daňového základu a ušetřit tak na dani z příjmu. I ze situace, která na první pohled vypadá smolně, může být něco fajn nebo kápnout kačka. Účtu a daně? Rádi se na svět díváme z té lepší stránky.